Ahoj, Jirka Venclová zdraví z Barcelony. My se právě nacházíme na stánku Geoni a společně s námi je tady vlajková loď S8. Mně se na ní krásně podíváme a už nyní vám slibuju, že budete překvapeni, co všechno tento výrobce do takového telefonu dostal. Tak to již Geoni S8 vypadá. Já vám hned na úvod prozradím, že ten telefon je opravdu špičkově vybavený a i špičkově zpracovaný. Ovšem začneme hned tou přední stranou, ta nabídne 5,5 palcový Full HD display, hned nad ním tady máme notifikační LED diodu, ta vás často zajímá, takže tento telefon ji opravdu disponuje. Následně ten display je využit opravdu celý, protože klasická Androidí tlačítka jsou až pod displejem. Následně zde máme i čtečku otisku prstů, která je integrovaná přímo v tomto tlačítku. Pokud se podíváme na to zpracování, tak je opravdu kovové, špičkové. Ten telefon váží pouze 147 gramů, ale především ta tloušťka 7 mm je opravdu špičková. My se nyní koukáme na vysunovací šuplíček, kde se nachází jak nanoSIM karta, tak microSD karta. Ovšem musíte se rozhodnout, zda vám bude stačit vnitřní úložiště, které má kapacitu 64 GB. Pokud vám stačit bude, můžete využít obě SIM karty, pokud ne, tak pouze jedno a microSD kartu. Zároveň tento telefon podporuje přihlášení do dvou účtů na obou SIM kartách. Pokud teda například používáte populární WhatsApp, tak si každou SIM kartu můžete připojit do jednotlivého účtu. Pokud se ještě podíváme na ty zadní záda, tak zde máme 16 megapixelový fotoaparát s přisvícením a vidíte, že ty záda jsou opravdu krásně zpracována a není tomu co vytknout. Tady se nenachází žádná střečka otisku prstů, jedná se opravdu pouze o logo. My se ještě koukáme na ten fotoaparát, u kterého jsem zapomněl zmínit špičkovou světelnost, která je pouze 1,8. Takže opravdu můžete fotit i za horšího světla, případně se můžete kreativně pohrát s hloubkou ostrosti. Já si myslím, že to rozhodně nebude fotit špatně, my tady případně nějaké fotografie uděláme a do prvních dojmů je zahrneme. Co se týká samotného výkonu, tak zde máme MediaTek Helio P10, 8-jádrový procesor, 4 GB RAM, takže opravdu ten výkon nemá chybu. Pojďme se ještě podívat na samotné prostředí, jedná se samozřejmě o Android a to v nejnovější verzi 6.0 Marshmallow. Máme zde ovšem velmi silnou nadstavbu, která se jmenuje Amigo ve verzi 3.2. Opravdu s tím klasickým Androidem to už nemá mnoho společného, ta nadstavba je opravdu velice masivní. Co je ovšem zajímavé, tak si můžeme zde vyzkoušet, já vám to nyní rovnou ukážu, 3D touch display. Ano, opravdu tento telefon má 3D touch display, ovšem nejásejte, protože to prostředí není pro něj příliš uspůsobené a softwarově by to šlo dotáhnout mnohem dál. My si nyní můžeme ukázat klidně všechny funkce toho 3D touch displeje a není jich totiž mnoho. Můžeme si rozpohybovat tapetu, podle toho, jak zatlačím, tak se mi tady pohybuje voda, ta reaguje na sílu dotyku. Můžeme si udělat rychlou poznámku, podobně jako u iPhoneu, ale iPhone to má dotažené ještě kousek dál. Pokud se ještě bychom se podívali například na nějaké fotografie, tak si zde můžeme vyvolat rychlý náhled, pokud se mi to tak povede. Ano, rychlý náhled silným podržením. To jsou všechny funkce, které 3D Touch nabízí, takže opravdu zde by mohlo Geoni ještě zapracovat. Jinak ten telefon je opravdu velice hezký a není mu příliš co vytýkat. Geoni se ještě chlubilo, že na té zadní straně nemá žádné předěly pro antény. To je ještě důležité doplnit. Má to jedinečný koncept, který si nechalo patentovat a je to věc, na kterou si zákazníci často stěžují. A například u iPhoneu ji opravdu nemají rádi. Tady si to můžete porovnat, ty barvy jsou téměř shodné a vidíte, že u iPhoneu je to opravdu ošklivé a Geoni si s tím umí poradit, kdežto Apple ne. Pokud se ještě podíváme na další barvy, když se právě koukáte na tu zlatou, já tady vedle mám ještě telefon v růžové, takže na výběr bude z několika modifikací. Je to opravdu velice zajímavý telefon, který se dostane na evropský trh, ovšem zřejmě i pod jinýma značkama. Ostatní výrobci neboli operátoři si ho mohou nechat obrendovat. Měl by se dostat na ten trh již v březnu 2016 a ta cena je 14 000 korun, což vzhledem k funkční výbavě není vůbec špatné. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalšího videopohledu, třeba zde z Barcelony.